uší. Co ti leze z uší? Zítra mám svůj den. Ty chodíš? Jo. Aby si zdechla, ty natáčíš. Hej, ty jdeš doma. 3 tečky. 21, 22, 23. Já vtipná, se mi směješ, viď? No a pak nenatáčíš ty haranti a mě. Protože ty haranti mě nezajímají. Hej, dnes to tam zasekl čuvole. Co se ti... Tak to tam nech. Hej, to bude svítit, ale víš o to? Hm. Let's go! A dál? Do you how we do it? Let's go, nějaké pěkný kluci! Zdraví! Your English is very good. I don't know.